Druhý květnový víkend patřil v Mladé Boleslavi seriálu Kolo pro život. Sobotním hlavním cyklistickým závodům předcházel den věnovaný dětem. Letos dorazili tady dopoledne děti ze 7. a 8. základní školy, tak počasí je docela přívětivé, tak si to tady snad užijí a získají kladný vztah k cyklistice. Připraveno bylo dopravní hřiště nebo stanoviště zaměřená na pohybovou průpravu, sedy lehy, hod na cíl nebo člunkový běh. Cílem bylo vypěstovat v dětech kladný vztah k přirozenému pohybu. Sportovní kluby a i speciálně ty cyklistické, ty dětské teďka praskají ve švech. My to vidíme i na našich závodech, kdy například 14 dní zpátky v Berouně jsme měli 550 dětí na závodech. A to jsou děti, které nejsou žádní profíci, jezdí na obyčejných kolech v tričku. Takže určitě tady v tom ty statistiky mluví, řekněme, pozitivně a máme z toho radost. Město Mladá Boleslav cyklistiku podporuje dlouhodobě, například budováním sítě cyklostezek nebo zavedením sdílených kol pro dopravu po městě. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.